Fanfix, zdraví vás Diffy u 57. poslední části Let's Play na hru The Sims 4 ze Socky Bohatou. A uvědomte si, kolik času jsme prošli se Simon od začátku, kdy neměla ani Simoleon. Teďkonc má nějakých 191 tisíc. Má děti, je zasnoubená. A v této části bude svatba. Uděláme si taky pěkný Halloween, takže já to tady jdu nějak trošku nazdobit a ještě dám, nebo já to udělám s váma. Proč ne? Potřebovali bychom... Nic nevidím. Potřebovali bychom pro Mazlíka... Máme někde místo? Tady máme místo na pelíšek. Nic nevidím. Je to lepší. Sváteční ne, pro děti mozdičci. Chtělo by to asi určitě dvě městečky. Sem to nedám, jo. Ale dám. Takže... Ještě jeden. Dolče mu dáme, tady zase něco takového vybereme. Chtěl by to něco do modra, ale myslím si, že nevadí, když to bude takhle. Tady dáme mu to takhle sem. Pak potřebujeme kočkolit, ten dáme určitě někde na záchod. Tady bude třeba místo. To žlutá, nevím, jestli se tam... Tato žlutá se sem hodí. A co ještě potřebuješ? Krabadlo. Takže to máme tady. Tohle vypadá hustě, že kam ho narvat, že jo. Bych to možná dala sem. Chce se trošku pošoupnout. Myslím si, že jo, že je dobrý. Tady máme fotku Tomase. Jiná barva? Modrá, ok. Jo, co jsem to chtěla, ještě Halloween, jo. Pardon, já jsem měla ovesnou kaši, takže to mám všude, možně. Tak třeba, tohle si dáme na okna. Tak. Dně. Máme něco v inventáři? Dně. Tohle nepotřebujem. Tohle nepotřebujem. Tohle nepotřebujem. Tak. Tady tohohle strašáka sem dáme. A mohli bychom vyřezat nějakou dýni, myslím, že třeba bychom mohli. Takže potřebujeme nějaký nošení kostýmu, takže si vyblíkni nějaký kostým. Obleknout si kostým. Třeba pašeračka. OK. Si oblíkni kostým. Vesmírná agentka. Ty si oblíkni kostým. Párek v rohlíku. Ty si můžeš oblíknout kostým? Co ty tady děláš? Obléknout si kostým. Příšera. OK, tak pojď sem. Simon jinak se spřátelila se všema, takže mají skvělý vztahy všichni. Gina volá.
asi ráda kočičí dáme světlo oranžovou dýni. No, nějaký chybky. Neuklidí to hovínko! Tak, a ty by si mohla... Máš tak nízkou společenskost, tak... Co děláš? Nekadíš? Hrát si... Kartáčovat... Mluvit si... Hrát si... Dát vám mesek... Tak jsem u kolu. Já se vyfotím, protože to opravdu stojí za to, jako. Oh my god, they are so cute together. Na to určitě budeme dlouho vzpomínat. Máš ti pozornosti jako hodně, hochu. Máme další kočku. Oh my god, what's happening? Kočku dolů. Proč ji nemůžu dát dolů? What the fuck? Co? Oh my gosh, that's so creepy. Máme dvě stejný. Ok, nevadí. Tyhle se nejdou zapálit. OK, takže ty si pojíš vzít něco k snědku. Co potřebujeme? Pití. Oslovujte dokonalou limonádou. Jablečný možte... nevím, jestli to je dobrý zrovna. Ona si jako může dát, ale jako Simon nechce, aby zrovna jako chlastala. Přidávají to společenskost aspoň? Jo. Ten byl úplně vykartáčovaný, jako úplně, totálně. Co jsi dolče, jak se tady vůbec ocitnul v této planetě? Jak je šťastná. Oh my god, I love it. Fazoo whipped in a bay. Brad's a new sminchy. Barleen Yorid. Batanavi Scantus. Stomi Vayen. Benor Sacramento. Ebony Flurva. Může to dítě chodit? Yeah. Ale nevím, jestli může jít úplně nahoru. A každopádně dát najisto masovi třeba sýrový krekry. Chci to dítě, prosím. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě, pojď si zdílo. Kdo tam byl? Si zbytky a můžeš si vzít zmrzku. A ty si zdala jedno pití, tak si připravíš ještě jedno. A pak máme zapalovat ty svíčky pitomí, já to vlastně fakt jako neumím. Vzpomínat na zesnulé. Já si myslím, že Simon pití vynechá.
Takže tak bude mít prostě špatný Halloween, no a co? To jako, ty jsi jako udělala co? Teda udělal co? Ne, co jsi aspoň? Ne. A sněz to. Jsi mě dopozvracel asi. A potřebuje kakat. Už to nejes. Vezmeme tě, vzít můžu. Ho vzít, jenom zvednout. Ona ho vzala. Musíme ho dát sem. Kde máš to dítě? No konečně. Proč nemůžu dát položit to sem? Teď když mají chvilku. Tohle už dlouho neprovozovali. Kate, budeš vysprchovat? Sakra, tady budou chodit všechny ty ex. Tak si myšlehnout. A ty potřebuješ na vecko. Pojď na druhý, to tě baví. S masáží. To není do to. A zaplý rádio. Dole asi bude. To udělá majordomus. A nebo nám tady straší. Spinkáš? A já mám telefon, pardon. A já jsem mluvila teďkon z půl hodinky asi s mamkou. Takže co děláme s tím dětskem? Proč nejde spát? A proč tam se klej von? No, teď si stopnu na tu destičku, tak nevím. Děcka jdou spát, that's great. Ty máš hlad, toužíš po nektaru, ale ne. Hlubová sprcha a pojď se věnovat trošku fanouškům. Zaplatíme účty. Máme sociální sítě. A podíváme se, zveřejníme. Můžu studovat trendy, zase o tu hvězdičku jako nechci přijít. Ty jsi taky taková už jako vyčerpaná lehce, ale mohla by si, co bys mohla dělat do práce, psát knížky. Takže půjdeš pokračovat v psaní, havraní ředitelka, ok. That sounds good, ok. Svíčky jsme nezapalovali nakonec, jsme se na to vyprdli. Kolik by toho měla vypít, aby měla splněný ten drink, jako. Zaplatit účty. Ona se vlezla ke svýmu počítači. Ježíš Maria. Mazej spát. Jsou vyděšený. Why, what's happened? Píš ještě se lehnu chvíli. A ty trendy máme kolik? Teda jaký? Atletika, gurmánské vaření. Gurmánské vaření bychom mohli zvládnout. Gurmánské vaření, na to půjdeme dolů.
Spí. Spí. Pojď si na svůj počítač a pojď si pokračovat v psaní havraní ředitelka. Ona chodí prostě like boss. Začít natáčet. A uděláme tvarohový koláč. Už to napsala? Super. Kde máme? Tady. Prodat vydavateli. A půjdeš si lehnout. Tohle dáme pryč. Počkej, jak vítáme dolče prostě. Takže jo, to bychom měli natočeno, takže to můžeme ukončit natáčení. S gurmánským vařením. Jesus. Seriously? A měla by se vzít jako ten koláč. Ale teď se to moc nenajíš. Tak si vezme zbytky. Přijde ta lednička tam taková zapadlá prostě. A pojď se hrát. Proč si k tomu nesedneš? Hosti to, co není napito, what? Byl strašný, skvělý. Můžete uklidit ten záchůdek, když už tam takhle jste? Mě zajímalo, kam jde dát ten talíř. Že ho dala někde na zem. Jo, natočit záběry ze sousedství, chápu. Zahájit charitativní stream. That's so awesome. Dělali jsme gurmánský, ne? Sakra. Co děláte? Oh my gosh. Okay. Tak, ty až se zbudíš, tak si půjdeš. Proč neuklidí někdo to zkažené jídlo tam? Ty jsi vzhůru? Potřebuješ na záchod? Potřebuješ jídlo. Potřebujeme se postarat o Tomase. Může jít dolů sám. Jo. Super. Takže dáme mu najíst, dáme mu jablční pere třeba. Pak ho potřebujeme vykoupat.
Alice by měla jít do školy. Nemůže mi nějak omluvit, že by jako do té školy nešla. Kvalita skvělá, ne? Výborná. A potřebujeme naplánovat tu svatbu. A já potřebuju tebe... Jau, něco mě kouslo do nohy. A bleknout se dopředu, jako přeleknout. Vod, výběr oblečení. That's what I want, that's what I need. Onea, Lorey. Krásně štíhla. Tak, formální. Tohle určitě nope. Máme jenom jeden, doufám. Aha. Takže jo, jdeme se podívat na nějaký svatební šaty. Tady jsou tyhle stažený. Tohle z tý docela slušej. Má chce nějaký takový jako... Nějaký takový. Myslím si, že i ten šperk je dobrý, akorát tu rtěnku jí dáme jinou a jinak i ty náušnice jsou fajn. Tak. Modrá. Tak to fakt ne. Jenom nějaký lesk to chce. Tak. Myslím si, že jo. A ještě tobě. To je ta vysportovaná úplně. Jako vypadáš super, ale opravdu ne. Dáme jí tyhle. Jo, to vypadá na ní úplně úžasně. Já nevím, jestli bych jí nedala takovýhle. Dáme jí něco na krk. Tak, a něco na ruku. Tak, myslím si, že dobrý, že holky jako fajn. OK. Vůbec nevím, koho pozvala si všechny. Jsem stáhla i místo, ona si jde vzít jenom koláče, jo. Jak se dostal von z TT. Najedla se zaspoň trošku? Najedla, ty jo. Ne, ona dneska si vezme dovolenou. A já už nevím, jak jsi to dělá, už jsem svatbu dlouho nedělala. Svatba? Bez cíle, myslím si, že může být. Snoubenc máme, hosté. Nevím, jestli tohle nemáme rádi. To už nemůžeme. Ale Huga určitě potřebujeme, takže tohle dáme pryč. Huga. Zoví taky potřebujeme, takže tohle dáme pryč. A Cordelie taky potřebujeme, takže tohle dáme pryč. Takže takhle. Catering. Najmout někoho do role. Mixolog, najmout někoho do role, hudebník, najmout někoho do role, OK. A teď kde to bude? Nevím, jak se to tam jmenuje. Wedding Park.
Ale to není ten, který jsem chtěla. Sakra, jak se to jmenuje. Restaurace určitě ne, ostrovní útesy ne, stropky ruiny ne, bazén ne, kavárna ne, samecké zahrady. Rezidence, koktejlový bar, to je ono. Jsme tu, je to tu majčký, ale to nevadí. Já poprosím Simon, aby uvařila gurmánský jídlo, jestli tam bude ten černobílej dort. Dáme na něj svatební cylindr. Mixologa máme. A ještě někdo, aby hrál na piano. To bylo docela fajn. Děcka si půjdou tady sednout. Má nízkou zábavu, on se nemůže sednout. Sednout. Takže jsme pozvali rodiče. Ty byla tak vášné. Trapeč jsem chtěla říct. Bazár, uhněte, nesu dort! Nesu dort! Proč je nahá? What? Tam někdo hraje na to. A vzít si semínku. Trošku blbý. Děkuji, že jsi mi dala druhou šanci. I love you. Love you too. Děláš. Tak, konečně se můžu vyfotit. Slákla, že to natáčím. Zrovna teď, ty ve. Máš něco na zábavu? Jo, tak to prosím tě vypij. Všichni koukali. Rambla! Tak už naporcovala, jo. Vzal si to? Jo, vzal si to, dobrý. Oh my god, seriously Zoe, oh my gosh, no. Pojď si vzít taky dort. A ještě ty. Pojď a uvaříš kurmánský jídlo. Co jim uděláme? Krevetový koktejl.
Kdyby ještě někdo zahrál na to piano, tak to bude fajn. Tam je Hugo. To se všichni vzít. A už je pozdě. O, oh, mami! A oh, za to, co na jídlo, jaký to bylo. Takže se ti to líbilo. Žijo, Fricks! Já vás tady opustím. To je konec se socky bohatou. Stala se z ní bohatá, úžasná dáma a já si myslím, že jo, že to bylo s nima prostě krásný. Já jsem si to užila. Kdo chce, ať to pustí někdy znova. A Fricks. Ukáž, jsi tak nějaká jako taková... Jsi nějaká... Taková pihatá. Nevím, co mi to dělá za mod. A mě... Ta máma, že je taková nějaká... Ne, to je v pohodě. Jo, mějte se úžasně, dneska je krásný, I love you, freaks, a hrajte Sims, ahoj.